Bude to na zajímavé. Čekaj. No, občas budu mít nějaké rušivé zvuky za mnou, No takže tak. občas jsem jutnu a tak nebudu chvilku odpovídat, to poznáš. No tak se můžeš ptát na ty otázky. Okay. No, so. Takže přesně jako otázky nemám, protože jako vsázal jsem na to, že náš rozhovor bude chodit prostě tak nahodně. Jo, chápu. Dopadne to. Potom budeme. Dobře, mám na tebe otázku. Ty jsi proti, co jsem jako pochopil, že úplně nemáš jako stokrát v lásce. Nemám jako v lásce až tak moc ne. Až tak moc ne. Jako viděl jsem i shorty tvoje, kde máš, počkej, jak to bylo. No, prosím tě, no. Počkej, to jsem si mohl připravit. Sorry. Jo. Za každý like zabiju, nebo... Zabiju jednou furima, jo, já vím. Ano. Mně to přijde takové až nemoc jako úplně nejlepší, nebo ne Jo, já nejlepší, vím, ale já takové vím. jako úplně ne jako úplně něco, co bych asi toleroval na internetu, za mě, jo. Chápu. Já jsem to Co máš myslel vlastně jako pro... vtip. Jo, Protože ale... já jsem viděl tolik, několik těch videí, třeba tak 100. No, vidím. Každopádně, co máš jako proti třeba Terianům? Co máš proti Materiálům. ním? To vypadá tak divně, prostě jen tak vyjdeš ven z baráku a uvidíš nějakou holku v masce, která prostě mňouká a lozí po stromech. No. Okay. Jo. Teriáni, počkej. Teriáni. Dobře, počkej. Definice teriánu. Non-human animal. Jasně. Pro tebe to asi může být divné. Pro mě třeba ne. Pro mě možná trochu. Tak jako ty jsi Dejme tomu. zastánce. Nejsem přímo zastánce, ale jsem s tím jako v pohodě. Jo. Žádný jsem člověk, který by to jako kritizoval. Jako já jsem spíš více v pohodě s teráriánama, než spíš s furíkama. U furíku mi to připadá víc divné. Okay. Co přesně? No prostě, kamo, kolik peněz utrácí za ty obleky? No dobře, ale to je hobby. To máš No, nějaký koníček. To máš nějaký jako koníček. hobby horsing, že? Hobby horsing mi přijde trochu jako jebnutý, můj názor, jo, ale je to nějaký koníček, třeba jako já mám koníček to, že prostě hraju hry, tak utracím desítky tisíc dolarů, to je, No. takže tohle bych nebral jako zrovna jako validní nějaký argument, jakože hodně peněz, jako já mám upřímně okolí docela dost. Lidí ve furry fandomu. Jo, já taky. Jo? Jo. Kolik tak asi? Já nevím. A tak tip? Já si Tipnu třeba tak typu, že... 20. 20, a u mě tak 10. Bych se typoval. U mě tak 20, to jsem jednou vyšel ven a prostě venku jsem viděl nějaké dva furíky prostě. Jako... Mně ten furry fandom přijde skoro až úžasný. Na jednu stranu, protože jako kreativita, to je No, jako, úžasné. je to sice kreativní, ale trošku divné, jako. Dobře, to by to může připadat divné, zase jsme u toho. Čekal bych, že bys na mě vytahl, že je to, že se divně chovají. To taky. Akorát argument, který jsem se nastudoval, jsem zapomněl, takže tady nemůžu nějak jako to nějak vyargumentovat, takže prostě, že se chovají divně, tady prostě jsem zapomněl, sorry. Nevadí. To Třeba si tobě ne. vzpomeneš.
No, možná si vzpomenu časem, no. Dobře, počkej, já jsem ještě viděl jednu videu. Úžasné. Ohledem. Zas. Dobře, jaký, prosím tě, já vím, že to není úplně přímo na to téma, ale jaký máš názor třeba k LGBT? Abych Jako byl v obraze. jsem s tím v po. Já bych od tebe čekal nějaký velmi konzervativní. Jakože spalte ty No co? lidi. Cože? Ne, já jsem z LGBT docela v po, jako. OK. Jako stále to je asi lepší argument než všechny zastřelit. S tím jsem No, se že. už. S tím už jsem se Což. docela setkal často. Myslím, že můj kámoš by s tebou vůbec nesouhlasil, ty vole. Jako, mě dost lidí kritizuje za to, že já jsem strašně, jak to říct, progresivní člověk, že mě, já mám rád změny, takže třeba, dejme tomu manželství pro všechny bych dal hned a klidně bych i povolil HHC a další věci, ale to jsou věci, o kterých se úplně bavit teď zrovna asi nechci. Aha, se jo. Takže já jsem velmi progresivní člověk a mě za to docela i dost lidí docela nenávidí. No to nechápou, že každý člověk může mít vlastní projev. OK. Takže, hej, od tebe jsem čekal jako horšího. Jakože budeš mít úplně brutální názory. A Já jsem v klidu. jakože v některých videích jsi mi přišel Já takový. nevím. Dobře. Nějaké další otázky, pane? Pane, Paní. děkuji. Jo. Počkej, já jsem tady měl někde připravené, ale akorát jsem se v tom úplně ztratil, v tom textu jako vyjebanem. Proč mi to začalo blikat, ničeho nic teď. What the fuck? Já dlouho přemýšlím nad tím, že přejdu z Windowsu na Linux a podle mě teď se k tomu začínám ještě Přejdi víc radši na přibližovat. Linux. Sice já nemám Linux, ale můj kámoš jo a říká, že je to jako rychlejší. Tak rychlejší, jak v čem? No, že? Mě spíš ten Linux přijde takovej, že tě přímo jako úplně nešpehuje stejně jako Windows. No právě. A nenutí tě do velkých věcí. Stále. Já to kurva. Na další otázky se tě asi nezeptám, protože mi to tady sere. Už Je od to tak. rána. Tak se můžu i Jakože. já jako ptát. Jako, jo, můžeš, klidně. Prosím Mě tě, by to ani. máš s Terrarianama nebo Furikama nějakou zkušenost? Zkušenost? Dobře, zrovna přiznávat se k něčemu nechci, ale jinak jo. No. Jako, mám lidi v okolí, co jsou spíš furries. Seriálně až tak moc ne. To má asi každý. No. Boje, ty jsi natačil Ratě faka? Ano. Reálně to jsem se nevšiml, jak jsem to mohl přehlednout. Já nevím. Jak se ti líbila vůbec ta hra? Za to, že, na to, že to bylo vytvořené v pár hodinách. Výborné. Za mě na to, že to bylo tak krátký jako čas udělané, tak to je docela dobrý. Za mě. Jako podle mě, ano. Já vůbec, než se dostanu k té otázce další, tak jaký máš názor vůbec na shorts? Na shorts. YouTube? YouTube shorts, prostě jaký máš na Hele, to názor? Změna. nějaké jsou v poho. Nějaké. Ale některé jsou fakt bizarní.
Nebo já třeba jdu přes YouTube Shorts, uvidím nějaké video a jenom uvidím takové děcko malé schované v rohu toho videa. OK. Viděl jsi green screen kdy? Cože? Jestli jsi viděl green screen kdy? No. Na YouTube Shorts. Jakože, počkej. Asi by bylo teď hodné třeba zeptat to, jaký máš názor třeba na děcka třeba na YouTube Shorts. Takové ty cringe. Cringe? No, pokud jsi všiml, tak jsem na to dělal 3 díly na YouTube. No, ale prostě jaký máš k tomu názor, prostě shrnutí. Ale pokud jim není 13, tak jako na YouTube nemají co dělat. Asi stejně, souhlasím. Tady já mám nějaké děcka z okolí, ty vogo, jim je tak, já nevím. Typuju 10-9. A prostě jak oni jsou na YouTube, tak oni tam se dívají na jakékoliv videa. Takže brutálně nadávají jako. No, já mám v okolí ty co tam natačí rovnou prostě do té chatu. No tak to mám taky. Jo, ale hentai jsem nechtěl. Nej, to f... Klídek. Počkej, to jsem nechtěl. Nějaké další otázky? Takže, kdyby si byl silně proti, tak bych měl jako hodně otázek. Ale kvůli tomu, že já jsem byl spíš připraven na ten scénář, co jsem ti před chvilkou řekl, tak nemám skoro žádné. Nemáš žádné další otázky, jo? Já ani skoro žádné nemám, no. Jako, můžeme si povídat o hrách. O hrách, jo. Jestli chceš. Nice, ty vole. Třeba... Jaký máš názor třeba na Roblox? Úžasnou hru. Jako je to dobrá hra. Dobré. Jako tam hodně kreativity. No. Já jsem taky dost kreativní. V Robloxu. No. Jaké máš třeba cíle na YouTube? Cíle na YouTube. Všichni říkají aspoň 1 milion. Mě by stačilo tak 10 tisíc nebo 100 tisíc odběratelů. Mně stačilo i těch 200, teď by bylo asi vhodné 5. Však to je za mě. Nádherné číslo, těch 200. Já jako taky si říkám. Pro mě... Jako ty čísla, co teď mám, nebo ty, tak jako jsou nádherné. Beautiful. Jo. Tak. Co jsem měl třeba dneska na oběd? Na oběd jsem měl hlad. A jo. Tortily. Dobře, taky skvělý. Nejlepší rozhovor ever. Nejlepší, no já taky si říkám. Že? Ale mohl být i horší. Mohl by být horší. No, jaký máš názor na hru Forest? Forest? Víš, co je Forest? Něco mi to říkal, nemám teď absolutní tušení. Mám ti to trochu přiblížit tu hru. No. Takže spadneš letadlem do lesa,
Musíš přežít proti kanibalům. Jasně, vím, vím. Dobra, už vím. Už víš. Jako nehrál jsem ji, ale chtěl bych ji hrát rozhodně někdy. Já jsem ji jako hrál. No. Oba dva díly. No, jako my kamarádi taky, ale já jsem pozadu prostě. Jako musíš to zkusit. Výborná hra. No. Jako, teď se nějak snažím jako horku těžko našetřit aspoň, no, vydělat na virtuální realitu. Jo. Protože to je prostě věc, kterou jsem vždycky chtěl, prostě chci, stále chci. Já taky chci virtuální realitu. Meta questku, dvojku. Určitě. Je to přijde absolutně jako geniální headset na cestování taky. Jo. Akorát ta baterie je úplně mizerná. To je jako u iPhoneu. A tak jako 2 hodiny. Kdy vydrží ten headset. Jaké jsou vůbec jako tvoje oblíbené, jakože top tier hry? Podle tebe, co jsi hrál? Jaj. Na prvním místě bude Forest. Protože já mám rád Okay. jako žánr survival her. Na druhém místě bude klasika. Což se týče Minecraft. To je klasika. No. Jako, já už spíš více Minecraft jako nehraju už. No. Takže mě to momentálně přijde jako jedna z těch her, kterou když si nenamoduješ, tak jako mě to prostě nebaví. Na třetím místě bude Brawl Force. Ještě jedno to. Brawl Force. Jo, vím. Čtvrté místo FNAFko. Je FNAFko nejvíc. Jakýkoliv díl prostě. Mě Pro jako... mě pětky. Jo, já nesnažím tu noc 4, mám pocit, že A to je. šestku. A šestý. Já Jo, ale... ještě Security Breach, pane bože. Security Breach. Jakože... Když to hned vyšlo, tak to bylo možná i v katastrofálním stavu, bych řekl. Že teď No, je to takové no. lepší. Podle mě nejlepší je... Jedna z těch lepších tak je Help Wanted. Help Wanted. Protože... Výborná hra. A na VR-ko, nebo ve VR-ko mi to přijde asi mnohem lepší. Jo. V tom, že... Ale já to Jako, hrál jako... na počítači. Máš tam spoustu... spoustu těch her, těch... Jak jedničku, dvojku, trojku, čtyřku, možná tak na půl. Čtyřka je tam tak na půl. Potom tam jsou nějaké custom. Jo. Jako Ventilation Repair a tak. To nesnažím, Ventilation Repair. To je úplně strašné. Ježe. Jinak. Na páté místo bych dal buď Portal nebo Half-Life. A to stejně to mám. Half-Life je jedna z těch nejlepších her. A taky Portal. Jako, třeba já to mám na prvním místě. Možná se vzpomenu ještě, ale druhé místo vím, že je Welcome to the Game. Za mě je jedna z těch A Welcome to super. the Game. Za mě je jedna z her, u které se dobře dokáže člověk posrat. Nože. A hlavně ta dvojka, to mě děsí. To je hrozný. A ještě jedna z mých oblíbených her, zároveň nenáviděných, tak je My Summer Car. Co v pohodě? Jako... Blbý je, když chcípneš, to máš chuť taky chcípnout i v reálu. No právě. To
Takže v té u hraní té hry tak mám takové sebevražednější tendence. To já u geometry jdeš. Jo, to jsem rád, že, ten, že jsem moc nikdy jako nehrál. Ty jsi jako moc nehrál jako geometry jdeš, jo? Ne, protože jsem to vypl, protože mi ten první level úplně nasral vždycky. A. To už je pár let zpátky. Jo a... Jaký máš A názor sebe... na Fortnite? Fortnite? Nebaví mě ta hra, upřímně. Myslím, že mě jo. Nevím, asi ne. Ne. Jinak jedna z mých ještě top tier her tak je Soviet Republic. Ale to už je takové. No, tak ty vole. To kdyby viděl můj kámoš, tak by byl rád. Jo. Akorát jsem vždycky v té hře úplně marný, jak mi ti lidi začnou umírat. Na to, že nemají nemocnici. I když ve skutečnosti nemocnici vedle sebe mají. Jenom se tam neumí dojít. Ach je. Jsou líný, no. No. A kriminalitu taky řešit úplně hrozný. Chápu. A na realistický mod to nechceš. No. No jinak, co třeba plánuješ vydat za další video na YouTube? Hele, já ani zatím nevím, ale měl jsem v plánu předabovat jeden seriál na YouTube. No to úplně nevím, jestli... Jestli bude dobrý nápad. No. Nebo zkusit můžeš, ale já bych to... Oni YouTuber to zkouší, některým to vyjde, některým ne. No. Já to risknu. A tak jako proč ne? A riskovat se občas, jako... Riskovat se občas vyplatí. To občas ale neplatí u mě. Kdy z riskovaní se stala série Wub House. Jo. Ze kterou bych se teď asi zastřelil. To asi A, každý. A ještě k tomu to je jedna z těch sledovanějších sérií. Ano. Což mě těší. Ukončíme to? Jako jestli chceš. Tak asi jo. Jinak asi máš Steam? Mám Steam. Jak se tam jmenuješ, že bych si tě přidal. A když tak potom, jo. Ok, A tak zdar. jo. Zatím. Zatím.